Takže čau lidi a dneska si pokusíme porazit bosse v Roblox Rivals. A vlastně to spočívá v tom, že tam jsou dva bossové a můžeme je zabít. Ale je to hrozně těžký. A vlastně dostaneme se k němu tak, že potřebujeme sniperku, pak bych si vzal tady to, třeba, já nevím, tady už to je asi jedno. A vlastně to spočívá v tom, že postřílíte tady těch 10 tady těch terčů kolmejch. Musí být takhle. Ne takhle. Takhle musí být. A musíte je zacelit 10, takže jdeme na to. Tak a teď by se nám tady mělo odemknout tohle, tak a jsme tady. Teď se musíme zeptat tady toho kuřete. Tak co chceš? Chci jakoby fightit, tak a buď nosný inok, ale podle mě je jednodušší tady ten, takže dáme nosný inok. Vezmeme si tohle, no to je asi jasný. Moka ai fokilin tei sokaita. Miokin ya nebi oka uti ya finya poka ne ma to. Joka alama kokui okang ma. Kokua toki so. Esse é o DJ Epifi, brabo da putaria. Nyokin veno. Nyokin veno. Jo! Máme ho! Vyhráli jsme! A máme ho! Nic jsme za to nedostali, škoda. Ale máme ho! Vyhráli jsme nad ním. Určitě dejte like a odběr. A moc děkuju. Ahoj. Chtěl bych vám říct, že jsem si dal hodně velkou práci. Prosím, dejte like a odběr. Nebo aspoň se na to podívejte. Dal jsem si na to 2,5 hodiny práci. Děkuju.